kyně vylej pití na sedadlo před sebou, aby ti nikdo neblokoval výhled. Toto jsou hacky, které bys rozhodně neměl používat. Pokud plánuješ jít do vězení, nauč se stříhat vlasy, protože holiči jsou velmi cenění mezi ostatními vězni a pravděpodobně tě ušetří a nebudou tě mlátit. Pokud tvůj hotelový pokoj nemá ledničku, zavolej na recepci a řekni, že ji potřebuješ pro uchování inzulínu. Pokud si na otravném hovoru, přepni telefon do režimu letadlo, místo toho, abys zavěsil. Druhá osoba uvidí, že hovor selhal, místo hovor ukončen. Jsi zamilovaná do kluka, ale on má přítelkyni. Vezmi rtěnku a napiš lhář na jeho čelní sklo. Možná se brzy rozejdou. Uchovávej vizitky lidí, které nemáš rád, a pokud někdy omylem nabouráš do zaparkovaného auta, napiš na zadní stranu vizitky promiň a nech to na jejich čelním skle. Pokud pracuješ v obchodě, vytvoř si falešný e-mail a pošli svému šéfovi zprávu, kde sám sebe chválíš. Pokud chceš být každý den chytřejší, nezapomeň se přihlásit k odběru.